Všem ahoj, s vámi Nestor. Nenapadala vás někde otázka, proč voda se zdá, jako že když hoří, když je v ní ponořeno rozžhavené železo? Magie? Ne, čistá fyzika. Jak to funguje? Tady máme H2O, to je voda. H je vodík, O je hydrogenum, O je oxygenum, kyslík. Takže modrý očka. Když se železo ponořuje do vody, zabírá kyslík. Takže a vytváří takzvaný oxid železa. To je ta samá rest, co všechny jste někdy v životě určitě viděli. Ale to ještě není to zajímavější. Když je železo rozžhavený do 900 stupňů, tak zahlcuje všechen kyslík. Tak vidíte, už ho pohlcuje. No prostě už tady pohlcuje železo, rozehřáte. Další pohlcuje a pohlcuje. A teďkon už to není železo, ale oxid železa, ta samá koroze. A zbývá vodík, takže to už začíná hořet. Takže, a když odstraníme železo, nám zůstane jenom jo, to je oxid železa, promiňte, odstraním všechno. Tak nám zahasili plamen a máme tady čistý vodík. Do konce odběratele. Takže hoří vodík. No železo totiž zabírá všechen kyslík a hoří vodík. Dokonce, možná jste to nevěděli. To byl první průmyslový způsob, jak vytěžit vodík. Tak čau, drazí odběratele, a pokud toto video nazbírá aspoň 3 komentáře s nápisem Nestore, pokračuj rubriku fyzika a chemie, tak natočím nějaký další poradu. Tak čau.